nastalo, už je to 1000 let a rok. Štěstí prý potkala rozumná úzká lávce přes potok. Hej, rozume, umíme z cesty. Já jsem chytřejší než štěstí. Hádali se však jenom chvíli. Já jsem větší než rozum. A já jsem zase rozumnější než štěstí. Tak došli za vesničí poli, kde Honza kopal motikou. Ale Štěstí si sedl do trávy. máš smůlu, čerpaj s námi není. Honza byl moudrý v okamžiku. Hlavu měl plnou nápadů. Řekl a zlomil násadu. Utíkal domů do svaly. Zasedl ve své světnici a ještě ten den do setmění vymyslel klub a radnici. Vyrušilo ho bubnování a bubeníků zvučný hlas. Jménem našeho panovníka a královského úřadu přijmeme hned pomocníka pro Bubna. Honza vyletěl jako střela, div cestou rozumu ztratil. Jako zahradník dal víry. V žádném království neměli slunečnice na větví ivy. Ploch, co kvetl jen v neděli. Růže v barvách zámeckých plánů, lilie, bíleší než sníh a kalichy všech tulipánů velké jako zvony ve věžích. Honzo, všichni te tak chválí, ale já vím, že tě nechválí Běla, ale ona asi před 2 lety přišel panovník z Antarktidy a i ta Běla řekla, že jsem je hrubý a ošklivý. Tak panovník zamrazil hlas. Honza jen polkou horkou solí. Tak začal Honza s pokusem. Dal růži sílu, že to celé dech máte slunce s kopretím a pak poslal princezny Bělu čarovný květ. Svou nežností. Princezna k němu přijímala. A kolik je v tom kvítku se. Slyšeli jste to? Princezna Běla promluvila. A zámek dvoře oni smíli. Chválili Honzu kráse a smáli. Rozum dal neunesl píchu. Z okna naštěstí zavolal. Štěstí, vidíš, vyhrál jsem. Král však Honzovi dal 3 mince. Ber nebo nech ví. Princeznu Bělu ty bohužel nedám. Rozum byl v konci, ale štěstí podala ruku Honzovi a při popravě na náměstí zmizel mezi z ruky Katovi. Honzo, já vím, že jsem mu takový hrubý, ale princeznu ty, jako jsem dělal sázku, tak ti jí dám princeznu za ženu. A byla svatba, jak se patří, štěstí má patent na sázku. A proto, když ho rozum spatří, tiše, svetne a sklopí zrak. Rozum a štěstí. Podle dětí ze 4. třídy. Stalo se nebo nestalo? Už je to 1000 let a rok. Štěstí prý rozum potkalo na úzké lávce přes potok. Hej, rozume, umní mi z cesty a poklonce mé jasnosti. Co, já rozum? Já jsem víc než štěstí, tak přestaň plácat do hlouposti. Hádali se však jen chvíli. Víš co, poměříme své síly. Jak? Zkusme, kdo víc dokáže. Tak došli za vesnici k poli, kde Honza kopal motikou. Ach, ouvej, už mě všechno bolí, čert vaňku dřinu velikou. Má smůlu, čertu s námi není. Jestli si sedl do právě. Koukej, skočím s tím jeho utrpení. Skočím mu do hlavy. Zahonře byl vůbec okamžitě. Hlavu měl plnou nápadů. Od zítřka kašlu na motiku. Řekl a zlomil násady. Utíkal domů do stavení, zasedl na své světnici a ještě ten den do setmění vymyslel pluh a radnici. Vymyslím stroje na sekání, co sami vyvlátí klas. Vyrušilo ho bubnování a bubeníků zvučný hlas. A královského úřadu přijímáme i hned pomocníka pro princeznu zahradu. Zámek a princezna byla, o tom jsem vždycky snil. Honza vyletěl jako střela, div cestou rozum nestratil. Jako zahradník dělal vědu. Žádné království neměl
barvách zámeckých pánů, lilie bělejší než sníh a kalichy všech tulipánů velké jako zvony běbí. Honzo, slyším jen slova chvály. Chválí tě každý, kdo tě zná. Ne každý budu za ti králi, nic neříká jenom princezna. Vím, že se jí tvé růže líbí, však pochválit tě nemůžu. Nedávno přijel princ ze země mrazu, odmítla ho, zdál se jí moc hrubý a on jí za to zmrazil hlas. Honza jen chvilku horkou slinu. To je hruza. Co jste, jak jste ho potrestal? Co jste pro svou dceru udělal? Slíbil jsem odměny, půl království a princeznu. Jenom sliby a řeči. Ty si myslíš, že na ní mávneš obyčejným kroku sem. Ani princové neuspěli. Vyprávěli jí strašné historky. Mysleli si, že vykřikne strachy. A ty si myslíš, že na ní mávneš kroku sem. Krása léčí, jdeš jenom studí. Tak začal Honza s pokusem. Dal růži sílu jí pro celé, dech mátyš, slunce z kopertiny a pak poslal princeznu běla a čarovný svět, co neměl stíž. Princezna k němu přivolila. A ten klítek tak bolí. Slyšeli jste to, řekla Běla, ten klítek jí vylečil. A zámek byl hned plný smíchu. Chválili Honzu, král se smál, rozumí dál neunesl smíchu, z okna naštěstí zavolal. Štěstí, vidíš to? Nešlo, brzo bude svatba, prohrávej si. Král však dal Honzovi 3 mince. Tady máš. Takhle byste měnil prince? Co ty vaše sliby a řeči? Líbil jste to? To mám dceru dát Chastinkovi. Jestli nutné mít takhle krále lháře. Teď už si dovolil víc než dost. Kate, skončete s ním. Rozum byl v koncích, ale štěstí podal ruku Honzovi a při popravě na náměstí zmizel meč z ruky Katovi. A podle popravčího práva je volný, nad tím selže meč. Honzo, máš pravdu. Slíbil jsem půl království a princeznu za ženu. Tady ji máš. A byla svatba, jak se patří. Štěstí má patent na zázrak. A proto, když ho rozum spatří, píše smrt a sklopí zrak.